Počítejte s tím a zvolte jinou trasu. Tohle je dopravní servis pro severní Čechy a za chvíli nabídneme také aktuální zprávy s Renatou Pechovou. Ráno jedu dál, mě čeká další sál. Spívejte si s námi i na cestách. Rádio Blaník. Auto na operák? Lehké. Odlehčí vám totiž od starostí, protože pneu za vás na cestě vyměníme a zimním i uskladníme. Sjednejte si operák u Volkswagen Financial Services. Vykoupíme nemovitosti za hotové, včetně zadlužených. Vyplatíme dluhy a exekuce. Vykupujeme byty v osobním, družstevním i podílovém vlastnictví, dále domy, chaty, garáže, pozemky a zahrady. Nabízíme rychlé a seriózní jednání. Volejte 777 090 011 nebo zdarma na číslo 800 444 402 Mori Kreality SRO Moskevská ulice 3336 v Mostě www.morikreality.cz. Penny vám přináší skvělé ceny už 25 let a máme pro vás další Penny hitovky. Camembert Milkeria přírodní 90 gramů za 14,90 a pivo Staropramen Ležák půl litru za 11,90. Penny. Komíny potřebují údržbu? My vám nabízíme službu kontroly a čištění pro bezpečné hoření. Frézování, vložkování, to se naši chlapi činí. Stavby a montáže? Ne každý to dokáže. Kominictví Fictum Teplice. Mobil 728 540 590. komíny@fictum.cz. Zprávy Rádia Blaník. Stručně, jasně, přehledně. Češi dali do sbírek už víc než 1,5 miliardy. Po energiích a benzínu si připlatíme i za chleba. Kvůli chybě v papírech se zasekla pomoc na Ukrajinu. Dneska odpoledne vám přeje Renata Pechová. Češi dávají na Ukrajinu miliardy. Ve finančních sbírkách humanitární organizace vybraly od lidí přes 1,5 miliardy korun a denně přibývají další miliony. To se v Česku nevybralo nikdy, ani při loňském tornádu na Jižní Moravě nebo při velkých záplavách v roce 1997 nebo 2002. Další bezmála 500 000 000 korun shromáždilo ukrajinské velvyslanectví v Praze ve sbírce na vyzbrojení ukrajinských vojáků. Čechy čeká další vlna zdražování. Po energiích a benzínu je na pořadu chleb a pečivo, protože stouply velkoobchodní ceny pšenice o rekordních 40%. Pšenice se používá i v krmivářství, takže porostou ceny vepřového, hovězího a drůbeže. To též platí pro sladovnictví. Ceny plodin prudce rostou kvůli obavám z narušení dodávek kvůli nepokojům na Ukrajině. Na nádraží v Košicích stojí vlak s pomocí Ukrajině. Vezl tam humanitární pomoc a zpátky do Česka. Měl přivést Ukrajince. Důvodem je administrativní chyba v odbavení. Jak se situace řeší, říká mluvčí iniciativy Železnice Pomáhá Vratislav Vozný. My v tuto chvíli jednáme jak s Českým ministerstvem dopravy, tak se Slovenským ministerstvem dopravy a řešíme tu situaci. Propojili jsme ta ministerstva, aby se našlo společné řešení a vlak mohl znovu začít jezdit. Na Ukrajině pak čekají na odvoz do Česka stovky Ukrajinců. Ruská vláda dnes rozšířila seznam nepřátelských států, páchají prý nepřátelské akce proti Rusku, jeho společnostem i občanům. Dosud na něm byly jen Spojené státy americké a my, a to kvůli kauze výbuchu muničních skladů ve Vrbětících a následné vymuštění ruských diplomatů z Česka. Nově seznam čítá 50 zemí, kromě celé Evropské unie je na něm například Ukrajina, Kanada, Spojené království, Norsko, Černá Hora, Švýcarsko nebo Tchaj-wan. Tolik zprávy a teď se vám o dobrou náladu postará Pepa. Děkujeme. Pepa Čertý. Na rádiu Blaník. Já vám přeji krásné odpoledne, právě teď odbyla 16. hodina, my si dál budeme hrát hezky česky. Dneska je první pondělí v měsíci, takže éter Rádia Blaník patří opravdu pouze a jen českým písničkám. Budeme si také trochu povídat, za malou chvilku se vrátíme k událostem na Ukrajině a v této hodině se také ohlédneme za včerejším hostem, nedělním hostem Jirky Prelicha tady na Rádiu Blaník. A teď si dáme muže, který na Blaníku v roce 1999 zpíval jako úplně první. Tohle je Michal Tučný, přátelé. Kde jen jsou a kde jsem já, proč všechno končí, co začíná. Smůla se na mě, lety ze zvyků a všechny.
nesou.